Máme tu jaro. O Velikonocích proběhla další výluka metra na C-čku, podobná té předchozí, ale začalo i několik dlouhodobějších výluk. V průběhu letošního roku nás čeká několik zajímavých novinek, které budou jedním z témat dnešního Expressu. Vítejte při jeho sledování. Začneme tramvajemi. Na 4 měsíce byla uzavřena trať v Kolbenově ulici a okolo Hloubětínské vozovny. Kvůli výluce v Zenklově ulici je 14 ukončena na Palmovce a tak se tato výluka dotkla pouze 16, která byla zkrácena na Vysočanskou. Jako náhrada za 16 na Lehovci tam byla prodloužena 8 ze Starého Hloubětína. Náhradní autobusová doprava byla v Kolbenově ulici zavedena, avšak v poměrně dlouhém intervalu, protože všechny zastávky jsou v docházkové vzdálenosti jiných. Kromě toho se rozběhla dlouhodobá výluka autobusů na Žižkově. Uzavřena je Koněvova ulice od Tachovského náměstí až k památníku. 133 je zcela zrušena a nahrazena odkloněním 175 na sídliště Malešice. 207 je odkloněna přes Havlíčkovo náměstí a přes Husineckou a tramvajová linka 15 k Žižkovské vozovně. Tato výluka ovšem v prvních dnech způsobila dopravní kalamitu, kvůli čemuž musely být některé tramvajové linky odkláněny jinam a ostatní, které projíždějí tímto úsekem, jezdily úplně mimo jízdní řád. Nyní už je situace alespoň z pohledu tramvají lepší. Tato výluka by měla trvat až do listopadu. Začíná nová letní sezóna. Kromě cyklobusu, cyklohráčku, tramvajové linky 41 a některých přívozů je letos několik novinek. Jsou to výletní vlakové spoje do různých míst, z nichž některé jsou zcela nové, jiné jsou jen nově integrované do pražské integrované dopravy. Jde o rakovnický rychlík z Prahy do Rakovníka přes Beroun a Křivoklát, kukuřínský rychlík z Prahy do Mšena, podstrosecký rychlík z Prahy přes Mladou Boleslav a Dolní Bousov do Jičína, cyklovlak Brdy z Prahy přes Příbram do Březnice nebo Český ráj z Prahy přes Nymburk a Jičín do Turnova. Na některých těchto spojích jezdí historické soupravy a ve všech platí tarif PIT, samozřejmě ale pouze v rámci sítě. Pokud tedy nevíte, kam vyrazit na výlet, máte určitě z čeho vybírat. Cestování na železnici v pražské integrované dopravě se konečně dočkalo zjednodušení. Od dubna si totiž můžete zakoupit jízdenku PIT na každé pokladně v rámci celého integrovaného systému. Při nákupu můžeme zvolit počet pásem a také čas, od kterého má jízdenka platit. Taková jízdenka už se dále neoznačuje a platí v rámci své časové a pásmové platnosti na všech linkách PIT. Díky tomu není nutné mít vždy zakoupené jízdenky z předprodeje, navíc to umožňuje cestovat na tarif PIT i z některých míst, kde dosud nejsou označovače, jako například Vlašim, Křinec nebo Zbraslavice. Bohužel pokladen stále ubývá a některé mají jen omezenou otevírací dobu, takže doporučujeme předem vždy zjistit, jak na tom daná stanice či zastávka je. Trať z Čelákovic do Mochova se po dlouhé řadě let dočkala obnovení pravidelného provozu. Na 4-kilometrové lokálce nově jezdí každý pracovní den 6 párů spojů, označených jako linka S24, které navazují v Čelákovicích na vlaky z Prahy a do Prahy. Provozovatelem je společnost KŽC Doprava a nasazeny jsou motorové vozy řady 810, které známe už z pražské linky S34 do Čakovic. Díky tomu získá Mochov zajímavější a také pohodlnější spojení do Prahy za 38 minut, na rozdíl od autobusové linky 398, která pravidelně stojí v kolonách v Horních Počernicích. 14. dubna se koná již druhý ročník Dne PIT na autobusovém terminálu v Letňanech, a to od 9 hodin. K vidění budou jak staré, tak nové autobusy a i různí dopravci. Takže si to určitě nenechte ujít a doražte. Navíc ten, kdo dorazí, tak se může setkat s celým týmem metrobus.cz. Může se s námi vyfotit, nebo se nás prostě jen tak na cokoliv zeptat. A nebo na nás koukat, protože budeme určitě natáčet a z tohoto dne vám přineseme obrazový materiál. Tramvají do Zdib a Sedlce? Možná už za několik let. Objevily se reálné plány na prodloužení tratě od Kobylisské vozovny severním směrem. Na 5,5 km dlouhém úseku by mělo vzniknout celkem 6 zastávek, z toho 3 v Praze a 3 ve středních Čechách. Pokud vše půjde podle plánu, začít stavět by se mělo v roce 2022.
A to je pro dnešní Express vše. Já vám děkuji, že ho sledujete a nezapomeňte nám do komentářů pod video napsat svoje hodnocení, sdílet, odebírat nebo lajkovat náš kanál. A u dalšího Expressu příští měsíc. Ahoj! Yeah.